Pokolikátým bylo jsme to říkali, že to budeme natáčet? Cože? Po pátém. Ne, po pátém, ne, to ne. Po 25. Brali, může se podívat, kolik to? Vteřinku. Uno momentu, takže... Takže už můžeme. Takže můžeme natočit malý rozhovor s přáteli. Pánové, prosil bych z patra. Bez přípravy. Máš nějakou anketu? Otázku samozřejmě. Počkej, jako pojď do mě s anketou. Takže... Počkej, udělej s náma anketu. Vzhledem tomu, že mi dochází baterka, tak moc ne, vole. No tak udělej anketu. Takže otázka. Pane Bradley. Ano. Myslíte si, že by výprava měla mít nějakého maskota? No. Ano? Ano. A jakého? Myslím si, že o tom je potřeba diskutovat v naší radě základních členů. Dobře, další otázka. Pane Bradley, myslíte si, kolik si myslíte, že výprava vypije na své výpravě piv? Per day nebo per výprava? Vrátím se tady k té otázce, už si teďka právě položil. Myslím si, že by bylo zajímavé vést statistiku. Ano, já jsem si to taky říkal, ano. Statistika vypitých piv a každopádně vypitých denních průměrný, prostě statistika. No, tak počkej. Tak prostě tak nějak zhruba zaznamenávat, kolik jsme toho vypili. Ano. Aby se mohlo posuzovat, jestli výprava další rok byla, co se alkoholu týče, úspěšnější, nebo pokud, že to bylo slabší. Ano, já s tím souhlasím. Napadlo mě to v týdnu. Ano, mě to taky napadlo už. Otázka a taky v týdnu. To je náhoda, viď? Který den? Cože? Který den? Já mám dojem, že v úterý. Já myslím, že mě v sobotu. Jako dřív? Co melete? Jako v sobotu, když jsem byl na službě. Já v úterý minulý týden. Otázka zněla trošku jinak, nicméně se dostáváme k tomu cílu a nicméně každý chce chlastat. Myslíš někdy, kolikrát použiješ slovo nicméně? Rozhodně používám daleko častěji slovo respektive nebo notabene. Ty jsi udělal hezký obličej, Marčo. V tu chvíli jsi byl poměrně sympatický človíček. Respektive notabene, vole. Ty bude, Marčela jsem ještě nezažil sympatickýho, ty bude, ty mi pust mi ten klip, ty bude, kdy tam byl Marčelo sympatický, vole. Nikdy jsem neslyšel nikoho jiného, než tebe říct slovo kvituji. Já kvituji? Když to neřekl, ale na webu, na fóru to píšeš hrozně často. Každopádně kvituji tento nápad. Mě pobavil výraz, který je na minulém videu. Jsem si dostal poněkud do svízelné situace. Takže... Cože? Ne. Už zase ne, teď jsem nic nepoložil. Každopádně, dobře, děkujeme pánovi za jeho příspěvek a zeptáme se dalších dotázajících příští týden. Prozatím naschle. No naschle ne. Skle. Že jsi dělal v rádiu, ty vole. Skle.